myslím, že jsme do toho utkání vstoupili dobře, nepustili jsme Sigmu do žádného většího tlaku, dokázali jsme eliminovat jejich kombinaci, bohužel jsme nevyužili těch několik náznaků, které jsme mohli na dotažení těch protiútoků našich. To byla asi největší škoda k tomu průběhu prvního poločasu. No a ve druhém poločasu jsme začali dělat moc chyb v přechodové fázi, to znamená při zakládání útoku a tím jsme dostávali soupeře na koně a nakonec toho dokázal využít. No, tak souhlasím s trenérem, my jsme ten vstup do toho utkání neměli dobrý, hráli jsme strašně složitě do té plné obrany, musím uznat, že Brno mělo výbornou defenzivu na tom začátku, bylo důrazný a navíc my jsme nebyli moc přesní. Hodně přihrávek podél hřiště, nebezpečných do nebezpečných prostorů, kde nám to super zachytával a jen díky tomu, že to nedohráli, tak jak řekl trenér, nedohráli, tak jsme nebyli potrestáni. V druhém poločase určitě zvýšená aktivita, zvýšená a zjednodušení trošku hry a potom samozřejmě po tom střídání přes ty strany jsme se tam dostávali do těch breakových věcí a tam jsme byli šťastnější.